Po první, po druhý, po třetí, ruce nám zas k nebi vyletí. Všechno to, co jsme kdy věřili, stane se, a to už za chvíli. Sám je bílo-červený, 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 sám je. Co dělá tam? Zapas? Přečování. Kolik to skončilo radí? Na jedno. Ale výborně, tři žlutý, jedno červený. Tak jo. Slavě hrála nevidí. Ano. Dej šel do půlého. Jo, díky. Co? Já jsem na zápase, Míšo.
No to nevím právě. No my teď jsme začali. Jo, dobrý. No. Ježíši Maria, teď nemůžu, Kristi. Nejdi sama tamhle. Nemůžu teď. Běž, tam půjde s tebou. No, já se nebudu koukat. Ha? Jdi. Se mnou půjdeš? Tak běž se tou tamhle, běž. Běž se mnou. Díky. Nechce? Vole, tady jsem trošku napadal, vole. Tam do lesa. Kristi, dej to tam. Thank you.
Stane se ho zapomněl, co? Asi úžasný tím tělem, teda tu. To hodně jsem to první malo. Thank you.
ty vole, proč nejdu k tomu záložníku, jde do přednou. Nazvi! Vojto! Běž do toho souboje! Čeho se bojíš? Hezky, tyba. On by pítí, tyba. Dobře, Niky. Nevadí, nevadí, Oldák! Vlastní návrat, vlastní návrat. Já jsem našel kámoše. Ale přesně ona hlavně.
prostě pět, jo. Hele, sprinter do zádu, vole. Nebyl, nahrávajte furt. Kolik stojí, nevíš? Ne, 20. Tak já tam půjdu s tebou. Ne, běž sám, to až 40. Dekni, vyvratíš, jo? Je, jo. Pojď prodat. Se mučí, víš? Já jako, ale s tím hrabok je strašně těžký prohrávat. Teď nemůžu. Tak se to nazuje. Tak se to nauč. Sedí na trávu. Ne, v žádném případě. Počkej. Thank you.
A nebo běží střídá. Vydrž, Kiki. Teď nemůžu, počkej. Ne to nešahy. Dobrý, dobrý, dobrý. To by nějakého střílej, veď? Ne. Je. Jo!
co je? Ty vole, rozumíš? Dejme to! Už to skončí, Kiki.
Asi možná. Třeba nepůjdem. No, má to z nás, to je jako... Má jenom pár plantel. A dáš mi panické nalovení, že jo? Zero. On totiž to nechce, že on se takový jako amnesie dvakrát Thank you.
bych se zeptal, že jde dva na Morejšáku. Thank you.